videa dneska je Kiwi. Hrajeme prostě Kiwi, máte to v popisku. Jo, máte to tam v popisku. Já jsem hned u toho videa, fanoušci lidi. Tady je milion Kiwi. Je tady Tyrkysový jako já? No tady, a víš, že mají bombu, meč a můžeš si vzít i... Kamo, už je tady. Kde máš meč? Sorry, ale já jsem hrozně tlustej. Já nemám meč. Jsem tady, kde jsi? Tady. Vidím tě, tady jsem. Tady. Ty jsi... Kouk, já jsem tady tu. Koukej se na... Já? Ty jsi fakt... Ty jsi... Zabij to, stres, hele, bomba. Ty máš ze zadku Kiwi. Jdeme 1v1. Jdeme 1v1. Umřel Tyrkysový. Hej, za to dostaneš, že jsem byl já. Sorry, já jsem to... Já... Ne, já nemůžu levitovat, no super. Jo, jdu na tebe mečem, musím se tam večtat, já jsem moc tlustý. Dobře. Tak, Počkej, já si tohle stůl... takže tady to video je trošku šílený. Jo, musíme vrátit Kiwi. O sebe, hej! Co mi je? Počkej. Hej, já si rovnám inventář. Bene. Nech to. Já miluji prostě ten tvůj outfit. Počkej, Bene, já si rovnám inventář. Tak dobře. Tak, vezmeme si tu věc, co máš ty, já jsem se sem ale vešla. Já jsem hrozně tlustej. Ježišmarja. Jau! Já to miluji, jak vždycky umřeš. Tak jsi se odletěl jako. Kde jsem? Víš, že pod mapou je roztomilej Kiwi. Tebe to utopálilo. Ty jsi si to chtěl vzít. Ještě, že jsem chtěl. Ne. To jsem viděl. Jak jsem od... Kámo, je mi líto, ale... Musím vykouchnout. Ježišmarja. Tak ty jsi se sám zabil. Kámo, dáme si chleba. Tak ty jako si nakoukl. Já jsem venku. Já jsem... Bene. Já ti nesnáším. Já to miluju. Prosím, vezměte si lidi, jak prostě tady je Pepa. A pouchne to. Já to prostě miluju. Já tady tu hru budu hrát častěji. Tak zdechni. Ne! Papa, odlítám. Jaký to je, Bene? Oh. Ha?
Jo! Co mi je? Bum. Ty se ho prostě nesebereš. Kámo, pořád. Ne, pořádnej. Jak? Ty jsi totálně odletěl. Ty jsi byl kámen. Já si vždycky vezmu bombu. A vybouchne Pepa. I believe I can fly. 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 Já tě zabiju. Ty jak? Já jsem prostý. Já jsem v pohodě prostý. I can leave, I will fly. Co, jak jsi mě zabil? Logika vede. A logika mi říká, že odlítám. I believe I can fly. Můži. Co? Odlítám. Hele, tady je socha Kiwiho. Čau, Kiwi. Srovnáme to tady se zemí, že jo? Tak ty jsi mrtvej. Jak se to Já jsem trefil toho Kiwiho. Takže... Tak pojď sem. Jak to, že... Ach, poprosil jsem tě. Malý dáreček. I believe I can. 3, 2, 1. Tak natočíme další díl. Z čeho? Tady toho. OK, jak myslíš, já se budu zmenšit. Tak, hotovo, jsem zmenšený. Teď jsi mrtvej, Bene. Já jsem se nes... I can fly. Co ti je znovu? Mimo. Já si tady udělám sám bombu.
vám, jo? Jo. Jo, tak pardon lidi. Co to bylo? No, tak dobře, tak mi poraďte, jak tohle. Zatím, když mi zavolá. Dobrý. Tak počkáme. Máme to. Tak. Teoreticky ano, prakticky to bylo zase urobené. Jo, tak pardon lidi. Trošku. Nevím, co teď dělá Pepa, teď se koukáme jenom trochu. Tak. Tak zatím se koukneme, kdo hraje, tak Simon. Co dělá? Počkej, tak já počkám na tom. Na tom Kiwi Bird Game. A teď počkám. Tak čekáme. Čekáme. Proč nezvedáš? Proč nezvedáš? Proč nezvedáš? Proč nezvedáš? Proč nezvedáš? Proč nezvedáš? Tak. Dobrý, tak počkejte. Tak jdeme zatím prostě, co mám dělat, tak mi napište do komentářů. Tak počkejte, tak bude za chvíli druhý díl.